Pracuji v městské nemocnici na chirurgii od srpna 2017. Já jsem čerstvý absolvent lékařské fakulty Hradec Králové a do městské nemocnice Ostrava jsem nastoupil v září tohoto roku. Pokud ještě nevíte, kterému oboru se budete věnovat, nebo ve které nemocnici budete pracovat, přijměte naše srdeční pozvání na Den pro mediky v městské nemocnici Ostrava, kterého jsem se sám zúčastnil na jaře tohoto roku. Máte jedinečnou příležitost podívat se na naše pracoviště chirurgických oborů ORL, gynekologie, chirurgie, ortopedie nebo neurochirurgie. Nebo na pracoviště interních oborů, internu, kardiologii, geriatrii, hemodialýzu nebo i na neurologii. Na každém oddělení se vám budeme věnovat a odpovídat na vaše otázky. Budete mít možnost podívat se, jak to u nás vypadá. Uvidíte na vlastní oči, že v městské nemocnici je práce hodně, ale nemusíte se bát, starší kolegové vám s tím rádi pomůžou. Těšíme se na setkání s vámi 8. a 22. listopadu. Určitě dorazte.